Welcome to Al Mazra. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Tady je taky spawn, že jo? Tady je taky spawn, ne? Nikdo. No, someone kill me, please. Někdo píše. Taky to čtete. Ty pořád hledáš ten shooting něco, veď? Ty obyčejní baterky? No, takže jo. Hodil by se double time, vole. Jako perk mám na mysli. Tady je to, že jo. Už ho mám. Tak já prohledám tuhle budovu teda. Nic moc teda. To je ten stronghold, jo, aha, to nic. Stronghold starta, když tak, jestli někdo chce. Ty vole. Moving here.
push, jo. Za chvilku to nebudeš slyšet. A co slyšíš vůbec? Jo, takže to, takže nejsem jediný, kdo to slyší. Ok. Ale můžeš fungovat pořádně, ty kundo jedna. Je to? No. Ty vole. Kdyby to aspoň fungovalo jak má. Jesus Christ. Yeah.
No, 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 teď tu momentálně toho moc není. Game controller. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO. No. Jo, to je bandage, to asi nehledáš. Laptop. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Thanks. Found a gas mask.
Takže hodně blízko. Takže stealth. Intel believes that's the wanted cartel associate, Estrada. Confirm that kill to secure payment for the contract on his head. That's PID on Estrada. Bounty payment is authorized. We're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Vypadá to tak, no. Koukám, že oni už to spravili, vole, že to nejde jakoby přes to. Máte všechny náboje?
is an enemy. Enemy spotted. You've got hostile reinforcements incoming. Ammo here. Autobacha. Tak tohle rozhodně stát není, no. Ouch. Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in. Asi nikdo nemá ty jumper cable, viď? Já musím extrahovat těch pár, víš? Nevadí. Já mám dvě, no. Aspoň něco. Lepší než nic. Já jsem si vzpomněl před chvilkou, víš? Až. Už o nás ví. Bolti. To jim jako krademe exfil, jo? No. A jsem tak, že jo, jsem tam hodně to těžký. Tak druhej, no. A.